Policie, jménem zákona zastavte vozidlo. Opakuju, zastavte vozidlo. Stoj. Auta. Vylez z auta, dělej! Vylez z auta a na zem! Odpoutej se, ty taky! Dělej, odpoutej se, vylez z toho auta! Lejni si na zem si lejni! Lejni si na zem! Lejni si na zem, ani se nejni! Lejni si na zem! Ani se nejni!